Do Dublinu jsme původně jeli pouze na koncert seriálové hudby a tady to video vůbec nebylo v plánu. Potom, co jsme tam ale přijeli, tak jsem si řekl, že bych mohl nějaký záběry udělat z toho Dublinu a trošku udělat takový rádoby cestovatelský vlog a ukázat vám ten Dublin trošku víc blízka a něco vám o tom říct. Who's back? Still doing this, Andre? Oh, for sure. Yeah. Check me out. It's still Dre D. AK. No, takže my jsme do toho Dublinu přijeli za 6 Eček. Kvůli pivu. And what did you like most about Czech Republic? Is this an interview? Yeah, it is. Right, so... stay as you are. My favorite part about Prague was just the... I enjoyed that everything was architecturally sound. You know what I mean? Like Dublin, you have the negative parts and you have like the nicer parts of town. Like yeah, you're right. Prague, overall, brilliant. Like anywhere you go, it's like, wow, this city is amazing. So it was better than Dublin? Well, see, now, my mom's from Dublin. It's in my blood to like Dublin more, but Prague is better than Dublin. Okay, and where you're from? I'm from Boston. Boston? So you're American? Yeah. Nice. Yeah, that's nice. And what's your name? Liam. Liam? Yeah, Liam. Liam, nice. Sorry, my friends call me. I gotta roll. Have a great night. You too, man. I'm gonna be famous. See ya. Yeah, you will. Bye. See you. Have a good night. Nikdo z nás v Dublinu ještě předtím nebyl a co nás na první pohled zarazilo, bylo to, že když jsme vyjížděli z letiště vlastně do té severní části Dublinu, tak působila velice špinavě, všude byly takové nízké budovy, všechno takový zašedlý, nepůsobilo to vůbec dobře, všude mříže na oknech, zavřený obchody, spoustu žebrajících o peníze, spoustu bezdomovců a zkrátka to vůbec nepůsobilo dobře. Jde o to, že Dublin je rozdělený vlastně tou řekou. Řeka ho dělí na severní a jižní část, kdy ta severní část je velice špinavá, fakt to vůbec nepůsobí dobře, jak už jsem říkal, všude odpadky, kdežto ta jižní část, tam už vidíte prostě velký budovy, luxusnější restaurace, působí to daleko čistějc, je tam daleko více zeleně v té jižní části a působí to zkrátka daleko líp.
like the cool blue light. Ty vole, jak se tady, kdy mu tady patřil ten park. Tam hodně posvětý bagety. Teď na nás čumí, jako kdo jsme a co tady opičí, no. Tady stále povolení vstoupit na jeho půdu. Tak šmajdá, panáček. Co? Teď mu řekl, vole, že to čurák ať tady dopíči, no. Co určitě stojí za návštěvu je Samuel Beckett Bridge, který dělí vlastně tu severní část od té jižní a v noci svítí jako vánoční stromeček. Takže pokud budete v Dublinu a budete mít možnost tam být v noci, tak určitě na most vyražte, protože je to opravdu super. Další místo, které bychom doporučili, je určitě Phoenix Park. Mohli jste ho vidět ve videu, vlastně tam ten velký pomník, ten Wellington pomník, a je to jeden z největších parků mezi hlavními městy v Evropě. Takže pokud budete v Dublinu, rozhodně místo číslo 2 na navštívení. A místo číslo 3 bych určitě doporučil restauraci Pivko, kterou má slovenský nebo český majitel, mají tam i slovenskou obsluhu, kde jsme si mohli dát i vlastně český jídlo, jak jste mohli vidět ve videu. Johnny si dal knedlo zelo vepřo nebo co to měl a bylo to opravdu, opravdu super. Takže můžete si pokecat česky, dáte si utopence, knedlo zelo vepřo a budete se cítit jako doma. Zároveň bych to nebyl já, kdybych si automaticky před navštívením ještě daného místa nenašel ty nejnebezpečnější lokace. A tady nás v Dublinu zaujala ulice s názvem Sheriff Street, kam jsme teda nakonec vyrazili hned první noc, hned první den respektive, ještě za světla naštěstí, a netrvalo ani minutu a začal kolem nás jezdit kluk na bajku a nabízel nám drogy. Takže v ulici jsme se opravdu necítili pohodlně a asi bych to opravdu nikomu nedoporučoval tam chodit v noci. Dokonce i pár místních nám to řeklo, že tady té ulici se rozhodně v noci vyhýbat, protože to je kontrolovaný nějakým místním gangem a zkrátka pro turisty to určitě není bezpečný. Když si pogooglíte, určitě najdete spoustu zajímavých věcí o těchto nebezpečných ulicích v Dublinu. Dělám video, víte o tom, jo? Co je ale skutečnou pointou tohoto videa a co se pojí i s tím, co jsem na Facebooku a na Instagramu sdílel před pár týdny, je odpad. Odpad v Dublinu mi přijde, že se skoro neřeší, protože všude na ulici jsou vyházený pytle s odpadkama, ať už před restauracemi, ať už před rodinnýma domkama, všude jsou pytle s odpadem. V té severní části to teda bylo daleko horší než v té jižní, ale platí to vlastně pro celý Dublin. Nevíme si to, jak je v celém Irsku, když tak, jestli někdo máte lepší informace, tak to napište do komentu, ale Dublin zkrátka je zasypaný odpadem. Neexistuje tam žádný třídění a nejsem si úplně jistý, jak přesně fungují popelářské služby, protože před naším ubytováním jsme našli ráno úplně brutálně rozkopaný pytel s odpadkama. Já nevím, mohlo to udělat možná i nějaký zvíře. Každopádně se nás tam sousedi ptali, jestli je to naše, jestli jsme to udělali my. Pak přijeli popeláři odpoledne a uklidili jenom ten bordel, co byl rozkopaný, a ostatní pytle, které byly na vyhození, úplně ignorovali. Takže jestli někdo máte nějakou informaci o tom, jak to tam přesně funguje, tak to klidně napište do toho komentu a můžeme o tom podiskutovat. Co jsem si z Dublinu hlavně odvez je to, že jsem si víc začal vážit měst České republice, Prahy, potažmo celý České republiky, protože ať už to tady u nás někde vypadá, že to je špatný, tak vězme všichni, že to může být ještě horší, a buďme rádi za to, co tady máme, protože to tady funguje dobře.
Zároveň na základě tohle z toho, co jsem viděl a co už plánuju delší dobu, budu pořádat takzvaný uklízecí výlet, možná víc výletů, kdy bych chtěl sebrat pár dobrovolníků a pár lidí a vydat se do nějakého místa znečištěného odpadkama, tady v Praze nebo kdekoliv. Jestli máte tip na město nebo na místo, který by se dalo uklidit, tak mi ho můžete taky napsat a prostě vzít pár tu lidí a uklidit to, natočit to a šířit dobrou message, že prostě odpadky jsou problém a pojďme prostě dělat něco pro to, aby jsme žili v čistém prostředí. Pokud by vás to zajímalo a chtěli byste vědět víc, anebo se už případně víte, že byste se chtěli přidat, tak mi napište do zpráv na Facebooku, anebo mě sledujte na Instagramu. Co se týče lidí v Irsku, tak Irové jsou velmi nápomocní, když se někde ztratíte nebo když budete potřebovat pomoc, tak dokonce se nám kolikrát stalo, že to Irové poznali a sami k nám přišli a snažili se nám sami poradit, takže tohle toho vůbec se není třeba bát, Dublinu vám poradí každý. Kdybych to měl zhodnotit celkově, tak je Dublin průměrný město, který nepůsobí jako metropole, takový klidnější město, který by ale zasloužilo lepší péči.